Krásný den, investoři. Od mikrofonu vás Zabulios zdraví Krištof. Finanční ekosystém se neustále vyvíjí a zajímavé příležitosti se objevují i za hranicemi tradičních trhů, jako jsou Spojené státy. Využitím mezinárodních akcí investoři nejen diverzifikují svůj majetek, ale také se dostávají do čela globálního ekonomického pokroku. Vybrali jsme 3 akcie, které zároveň bez problému najdete registrované na amerických burzách a u kterých by neměl být problém je koupit přes vašeho aktuálního broukra. Nizozemská společnost ASML Holding vyniká jako globální lídr v oblasti zařízení pro výrobu polovodičů. Tak, jak se náš každodenní život prolíná s technologiemi, od chytrých telefonů a počítačů až po automobily a domácí spotřebiče, polovodiče se staly doslova srdcem této transformace. Společnost ASML, která se na této vlně veze, slibuje, že se stane významnou silou při posilování globálních výrobních kapacit polovodičů, což z ní činí zajímavou dividendovou akci, o které je třeba uvažovat. Přesně díky tomu se dostala na první místo našeho seznamu. Tahle firma je za poslední rok 15% v plusu a letošní rok si drží plus minus svoji hodnotu. S tržní kapitalizací 260 miliard dolarů a PE poměrem 32 se řadí k těm nejzajímavějším společnostem mimo Spojené státy. Akcie vyplácí dividendu přesahující 1% ročně, což je v tomto oboru, když si akcie drží krásně svou hodnotu, určitě podstatná záležitost. Za posledních 5 let si připsala velkou většinu své aktuální hodnoty a proto nyní vyčkává na další pohyb. Pokud chcete mít také přístup ke všem nadstandardním funkcím Boliosu, jako jsou rychlé zprávy, earnings kalendář, důkladné analýzy, prezentace a záznamy výsledků vašich firem, komunitní setkání a k tomu exkluzivní černý design a ikonku, staňte se členy Bullios Black ještě dnes. Tohle členství bude vaší nejlepší investicí. Odkaz najdete v popisku pod videem. Pokud se podíváme na oblast e-commerce v Latinské Americe, Mercado Libre se ukazuje jako dominantní firma. Společnost byla založena v Argentíně, ale nyní se její působnost rozšířila široko daleko. I když Argentina zůstává zásadním trhem, velká část jejich obchodních operací se rozvíjí třeba v Brazílii a Mexiku. Vzhledem k tomu, že online nakupování a finanční služby získávají v Latinské Americe na popularitě, stojí tato společnost na prahu potenciálního exponenciálního růstu. Rozhodně si proto zaslouží být na radaru každého investora, který by chtěl mít globálně diverzifikované portfolio. Na první pohled na této akci určitě většinu investorů zaskočí cena, jelikož jedna akcie vyjde na něco málo přes 1300 dolarů. Samozřejmě nemusíte kupovat celou akci, můžete koupit frakce, ale s PE poměrem 110 to nyní vypadá, že by akcie mohla být drahá. Za posledních 6 měsíců je téměř 20% v plusu a za poslední rok přes 23. Pokud se ale podíváme na celkový graf, tak v roce 2021 byla akcie ještě mnohem výše než je dnes. Díky tomu, že Latinská Amerika je velký rozvíjející se trh, může tato společnost vydělávat násobky svých obratů a to by mohlo pomoci při budoucím růstu ceny akcí. HDFC Bank, která se rozvíjí v Asii, je stělesněním růstu v indickém bankovním sektoru. Jako přední indická banka soukromého sektoru má rozsáhlou působnost, která zahrnuje více než 7800 poboček rozesetých ve více než 3500 městech. Vzhledem k tomu, že Indie pokračuje v cestě hospodářského pokroku, má tato banka díky své rozsáhlé síti a strategickému směřování do oblasti digitálního financování závidění hodnou pozici. Pro milovníky dividend nabízí společnost kombinaci stabilních výnosů s růstovým příběhem zakořeněným v indické digitální finanční revoluci. Aktuální dividendový výnos přesahuje 1,15%. Jelikož je Indie jednou z nejlidnatějších zemí světa, může tato banka mít potenciálně nejvíce zákazníků, jaká kterákoliv jiná.
Její sídlo je v Mumbai a za posledních 5 let si připisuje přes 30%. Poslední roky se drží na ustálené hodnotě, ale jakmile Indie začne ekonomicky růst, budou růst zisky i této firmě. Spí poměrem pod 20, je to nyní opravdu zajímavá investiční příležitost.